na převoz. Ale samozřejmě reagovala i naše nejoblíbenější forma podlidí, totiž diskutující na Novinkách. Já je nechápu, proč pro 5 lidí posíláme vládní speciál a celá ta legrace vyjde na pár milionů. Někdo snad ty lidi nutil cestovat do Číny, tak ať si ten svůj výlet zacvakají ze svého, když tak nutně chtějí domů. Jsou totiž případy, kdy lidé jsou v zahraničí skutečně v nouzi a ministerstvo na ně zvysoka kašle. Ano, lidé v nouzi v zahraničí. Třeba tady pan Vondráček na dovolené v Egyptě, když šlápl na mořského ježka. Diskutující pan Matula pak navrhuje jinou formu logistiky celé operace. Proč pro ně letí do Bruselu letadlo? To nemá naše vláda žádnou oktávku, která by je vyzvedla. Stejně se budou muset dostat z toho letiště, takže akorát nakazí navíc ještě piloty. Ano, oktávkou, protože pilota můžou nakazit, ale řidiče oktávky ne. No a pak Lukáš Moučka, ten už je radikální. My je tady nechceme, měli zůstat v Číně, ještě přinesou nemoci. A navrhuje k ním přistupovat rovnou jako k imigrantům. Jednou překročili hranice, tak nesmí zpátky. Chcípněte hovada! Jasno, mají i lidé v televizi Nova. Většina Čechů souhlasí se zavedením dočasného zákazu letů z Číny do Česka. Průzkum byl proveden v posledních 2 dnech a zapojilo se do něj 876 lidí. Je to velká nákaza a mohly by být z toho asi problémy. Je to nakažlivý a asi nechci úplně tady koronavir. Koronavir v Čechách nechceme, správně, nechceme tu nic, protože sami máme málo. Tedy ne koronaviru, ale všeho ostatního. My jsme prověřovali ty prostředky, které se týkají této nákazy, ale tam podle zprávy ministra zdravotnictví nemáme možnost nějakým způsobem pomoci, protože my potřebujeme samozřejmě tyhle zásoby pro naše lidi. Ano, Andrej Babiš proslulý svými sociálními schopnostmi zareagoval na žádost Číny o pomoc promptně. A my měli poprvé možnost slyšet naši národní větu Nedám sama málo se slovenským přízvukem. Zní to dobře.